Takže, čaute ľudia, moje meno je Salát a vítajte u môjho Minecraftu Survival Game, survival hra. Hrám to, ako vidíte, na inom testšopeku. Zabijeme si ovečku. Ako vidíte, mám i nejaké módy dopředu. Tak. Jo. Kde to jsme? Tak. Jedeme hore. Bychom hledali ovečku, ale my vůbec nemusíme, lebo jsem stěhal tyhle fantastické cheaty. Dám takhle, aby se mohl lítat. Keby něco. Potom bychom si cheatli krompáč. To treba. Wow, ako to vyzerá. Dobre. A som strašne nasranej, lebo ja som povedal, že ma máte ignorovať len v dislikecích a ne, že mne máte ignorovať v lajkov. Tak prosím, dejte mi už ty lajky. Tak těším, jakože vy fanouškové, že budete. No tak uvidíme, ako tohle budu mít. A tento štěpek si vybral len pro vás. Má to ještě taky skvělý tešťopek, co byl, jako by som to povedal, taký, že viděl tieně, ale ten jsem neviděl nice. Z důvodu, že vidíte, vítáme. Z důvodu, že mi bol blbý mi mobil. A my letáme za Superman. Tak a ještě cheaty, tak jestli sheep spawnu takhle ovce. Takhle. Je to jít pozabíjet, jo, aby jsem mal na postel. I když si můžu spawnovat akože věci, tak zabijeme nějaké ty ovečky. Tak, teraz letneme. Tam je ovca, tu přetel necháme. Chceme si cheat náhodou zembíku. Teraz spiderů. Tam je tam nějaký skelíků, nějakýho toho teplého endermana, slimeu, cave, snowmana, squeeta. Tada! Oh man, what the, to ako vyzerá? Skelíci! Zapomněl jsem, že jsou snipery taky menší. No, vyzerají dost líbně. Tyhle skelíci mě serou, že jo, si nemůžu kouknout vůbec nic. Já jsem hlavnej spawnout, level si dám takýhle. A chcete vědět, co to vlastně je, tak vy napište, já vám to dám. Ako z toho tu apka můžete mít i vy tohle. To by se spal, jak chci jílo, furt. Tak. Už se nám to healuje. Tak se můžeme kouknout, jako vyzerá spider. Oh. Shit, to je malé fousíky. Fuj. Fuj, to je nechutné na mou mousuko. Fuj. Ten Švajcarsko a Německo a tak.
Tohle zabijeme. Čak. Však to strí. Cave má zelené. To je husté. To štěpek je super. Cave má Takže my bychom už si začali stávat nějaký přípitek. Tak. Tak. Jdeme tak. Teď si urobíme taky obydlí. Tak. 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 OK. Na chvíľu to strihnem. Takže, toto, keď som to strihol, tak to vyzerá náš bytík. Ako vidíte, mám 44 posteli, level, lebo som veľa oviec nabíjal. Nie je to vôbec čítnutie. A už je noc. Tak sa vyspíme. Druhý den. V našom survivale. Potom si dám sem. Teraz vám budem vidieť. Áno. Sekeru. Tak ja už by som ukončil video. Ak sa vám tohle video líbilo, dajte like. Nejaký dislike ignorant. To bol pekný komentář. A